Strana 24, cvičení 4, přečteme si zadání. Seřeďte řeky podle délky od nejdelší po nejkračší. Za každou řekou je uveden údaj o délce řeky v kilometrech. Tak co tady máme za řeky? Máme tady Nil s délkou 6695 km, máme tady Mississippi, Missouri 6275 km. Yang Ziyang 6300 km, Amazonka 7062 km. Tak, když porovnáváme, a tady jsou všechno čtyřciferná čísla, musím začít odleva od nejvyššího řádu a vyhrává tady sedmitisícová. Amazonka 7000 nejvíc a tady jsou všechno 6000. Takže tisíce nám nepomohly, jdeme na stovky. Vidím tady Nil nejvíce stovek. Dále Yangtze, Jang a Mississippi, Missouri. Tak, řešení máme to správně. No a teď mě napadají další úlohy. Podívat se na mapu světa, kde tyto řeky se nacházejí kde protékají, kterými státy a světa díly, a nebo se ještě podívat na mapu České republiky a zjistit nějaké údaje o délkách našich řek, jak jsou dlouhé od pramene, buď k soutoku s nějakou větší řekou, anebo od pramene až po ústí do moře. Mohly by to být pro vás docela zajímavé informace.